budete se mnou souhlasit zajisté, když konstatuji, že utkání je vyrovnané. Na 16-13 upravuje domácí Joran, viděli jsme, že to bylo v průniku a... Neprospěch Kuřimi. Ale neustále je to tři branky, dvě, tři. Janba Vranka je na 17-14. Nyní kuřimští ztratili míč. Takže je příležitost pro domácí poodskočit o čtyři branky. Bavlnka tam zpracuje neustále s Markem na hranici brankoviště. Jeden zaměstnává druhého. A mezi tím využil Jakub Raný skutečně na rozšíření toho náskoku domácích na čtyři branky v 11. minutě, která teď v tuto chvíli končí. Mělbacher tam byl bráněn. Střela byla blokována braným. Mělbacher Kudla. Odvádí mravenčí práci v kuřimském týmu. Teď je u míče, pokusil se naskočit, jakoby vystřelil, ale byl nakonec blokován Mavonkou. V konečné fázi Kudla znovu trošku známý signál, ale bohužel byla z toho pouze tyčka nebo břebno. Bohuničti mají možnost skorigování nebo zvýšení toho vedení na pět branek. Vystřídali, odešel Jurán a přišel Zmrzlý, který je u míče a udal kroky. Vlastnica. Ale už to není překvapivé pro Bohunickou obranu. Kudlí taky nepřekvapili při té střele Zmrzlý. Ale Vraný. Nakonec nebyl úspěšný. Kvasnica. Kudla se tam snažili mu Beneš. A nevím, kdo to byl ten druhý. Myslím Vraný. Minutě na 15. branku, ale hned následního útoku Bavlnka byl faulován a je z toho 7-metrový hod. Malkovský vychytal, takže získává stav 15-18 z pohledu Kuřimi. Martina Malkovského,
Místní moderátor pochválil, je to budíš řečeno, že 20 roků se věnuje mládeži v bohunickém Tatranu. Je potřeba ho také za to pochválit, že se věnuje mládeži, které není dnes pro sport nikdy dost. Která má stále menší zájem o sport. Krásná střel. Turčík knižuje na 19-15. Milbacher vystřelil do břevna, ale vysoký míč nakonec srazili, sice se dostal do držení domácích hráčů, ale bylo to s přešlapem do 6-metrového prostoru, takže kuřínský zůstali u míče. Milbacher si našlápl na střelu. Dovolenka Dvořákem tam mu zabránili. Toufár dobře zasáhl, nyní tam dobře zasáhl Dlapa, ale nakonec míč ztratil a viděli jsme zmrzlého hoď do rohu hřiště v poslední chvíli. Nyní vidíme také spatáto branku v 17. minutě. Audi opět do břevna, tak trošičku smůla je na straně hráčů Kuřimi, ale to vedení není nějak výrazné, když teda pět branek už je dost, ale mrzlí. Zahrádka. Brany se snažil překvapit, ale nepřekvapil. Kopřiva se tam snažil na Audi prohodit, zahrádka dává Vranému, který dává odrazem na končící 17. minutě kroky. Zahrádka signalizuje, že by se měla hra sklidnit a také ji přivrčuje s Dvořákem, si vyměňují a se Zmrzlým. Takže Audi tam se snaží o brany. Zmrzlý Dvořák, zahrádka Zmrzlý. Pěkná kombinace. Opakovaná střela byla ovšem zachycena brankářem Malkovským. Kopřiva, Pikej si tam, teď je tam Dlapa, toho tam drží, Dvořák, Kopřiva, Kudla se snažil spodem podstřelit, bohužel Pavlnka už je u míče, aniž by se měl dostat utkání, a v této chvíli dává se štěstí. Takže Dvořák byl autorem té branky, vzpomínáme si před na podobné situace, v případě brankáře Havlíčka padla také podobná branka, že rukou ten míč usměrnil, ale bohužel byl